Právě jste viděli historicky první start dobrovolných hasičů z Plzně, kteří se rozhodli v zásahovém obleku a s dýchacím přístrojem zdolat rozhlednu na chlumu. Bylo to takový nezvyklý, ale pěkný. Je to 21,5 metru vysoký přibližně, je tam 121 schodů, schody jdou bez podesty, de facto točitý až nahoru. Je to nepravidelný, jsou tam malý podesty, takže se to různě láme na těch podestách, takže člověk tam musí dát pozor, no, kam šlape. No. Člověk to nějak nevnímá a prostě běhá ty schody a nějak to nevnímá vůbec. No. To bylo peklo. Tady zamotají nohy, ty vole. Na startu se postupně vystřídalo 33 dobrovolných hasičů. Byly mezi nimi i ženy, 4 sbory ze 4. obvodu. Újezd, Doubravka, Červený Hrádek a Bukovec. Zdolat rozhlednu na chlumu, to je nápad, který se v újezdě zrodil už před 2 roky. Že jsme chtěli udělat něco pro naše kluky, aby jsme zapojili mladí i pro okolní sbory naše. Protože se nám to líbilo, když máme tady takhle v újezdě tu rozhlednu, že bychom mohli udělat něco jiného, než je požární sport, kde pracujeme s vodou, tak tady jsme prostě řekli, že by to bylo takový zpestření toho dne, si takhle vyběhnout ten chlum a zároveň zjistit své možnosti, jakou máme fyzičku. Soutěžilo se podle věkových kategorií. Nejlepší časy byly kolem 30 sekund. Že mají hasiči dobrou kondici, dokazují výsledky těch nejstarších nad 45 let. Někteří z nich rozhlednu pokořili za méně než 50 sekund. Tohle je nutý ročník de facto jakoby na zkoušku. No a příští rok bychom to chtěli rozšířit i na okolní sbory v Plzni. No je to výborný, jako já bych s tím souhlasila i pro ostatní sbory, kdyby se takhle zapojili. Vlastně jsou TFAčka, co běží na to, na plzeňskou věž, tak proč ne takováhle malá. Čas je 37.85. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV.